Pojďme se postavit na přední okraj podložky. Sklidni dech. Uvědom si, nohy stoj spojený a nádech. Pojď do vzpažení. S výdechem motej na hlavu pouš. Polož dlaně vedle chodidel. Nádech, vytáhni temeno dopředu. A výdech, váha v rukou. Pojď do zádu, klik dolů. Nádech, hlídej pánem no trup. Posun dopředu. A s výdechem břichem zkus vynést kříž bedra nahoru. Pak malý krůček dopředu. Zkontroluj symetrii pozice. To znamená ruce, nohy. Jestli jsou stejně vzdálené, stejně vytočené, ta chodidla jsou rovnoběžně, ruce ukazováčky nebo prostředníčky míří dopředu. Přitisni klouby prstů do podlahy, jo, prsty použij lehké zápěstí, uvědom si nohy, chodidla, klenby nohou zkus zachovat, kotníky postavit nad paty, paty přitom přitlač do podlahy a podívej se na kolena, míří dopředu. Pak výdech a s nádechem pojď mezi dlaně. Přizvedni hlavu, výdech, hrudník silou břicha přitiskni do stehen a nádech, rozbal to, pojď do vzpažení, nezvedej ramena a výdech, úplný připaž. S nádechem, hrudník stoupá, nezvedej ramena, výdech, použij pánevní dno břicho, když se předkláníš. Nádechuj, přizvedni hlavu a výdech, váha v rukou, jdi jenom nohama do zádu. Nádech, týl vytáhni nahoru, ramena lehce do zádu. Na výdech použij ruce, propoj to s tím pánevním dnem břichem, když jdeš nahoru. Opět srovnej tu, zkontroluj symetrii. No a pak už se soustřeď na tu aktivitu pánevního dna. Přední strana hráze, sedací kosti, nestrkej ke stropu, ale dolů směrem k zemi. Spodní břicho je silné, připoj tam spodní žebra, takže zkus přes ten úplný výdech kontrolovat břišní stěnu. Opři se do podlahy rukama a nohama, jako kdyby to klouzalo. A pokud cvičíš na koberečku a ne na neklouzavce, jak ono to opravdu klouže, tak s nádechem potom pojď mezi dlaně, nohy u sebe, je výdech, hrudník do stehen a rozbal to nádechem, hlídej pánevní dno přitom a výdech připáš a nádech, spažuješ a vycházej z nohou a pánevní dno zapojené a výdech, zas to aktivní pánevní dno, spodní břicho, nádech, otevři hrudník, hlídej břicho a výdech, pojď do zádu, pánevní dno opět, nádech, překlop to až na nárty, kolena nad zem a výdech, přes obě špičky současně, malý krůček dopředu a teď už hledej prostor pro dýchání v trupu, takže aktivní pánevní dno, spodní břicho, připojená spodní žebra, udělají úplný výdech a nadechuješ do beder, takže je třeba je tak jakoby lehince pocitově vyhrbit, potom lehce horní břicho a pak hledej ten prostor v hrudníku vepředu, ale i vzadu. Takže ta malíková hrana rukou jde do podrahy, lokty se protáčí jakoby dolů k zemi, podpaždí se zavírá a tím dostaneš lopatky od sebe a vytvoříš tam prostor. A ještě ta šíje vzhledem k ramenům do zádu. Úplný výdech a s nádechem pojď mezi dlaně, přizvedlá hlava a výdech, hluboký předklon a s nádechem rozbal to, opři se nohama do země, lokty lehce tlačíš k sobě a výdech, připáš, páda, utahná sána, s nádechem mírný stoj rozkroční, předklon se, chytni vzájemně lokty divahou do špiček, silou, jako bychom chtěli zatlačit paty do podlahy, ale vahu buď ve špičkách, ta síla jde někde z toho středu, takže zapoj opět tu hráz přední části, spodní břicho. Kříž, jako bychom tlačili vzhůru a pak ten trup visí dolů, ale ne skyčlí, jako by z toho pasu visí dolů. Výdechy úplné, nádechy do beder a potom jednodušší, když je pustíš do hrudních zad, takové pokročení, čilejší, když půjdeš horní břicho a dopředu do hrudníku ten nádech. Výdech, uvolni to, nádech, přizvedni hlavu, výdech, vyhrb do beder, když to půjde a nádech, přitáhni bradu, rozbal to ruce v bok a výdech, přinož. S nádechem pak půjdeme už do vzpažení a
výdech, motej na hlavu, zapoj za to pánevní dno, dlaně vedle chodidel. Nadechuj, vytáhni hlavu dopředu a výdech, pojď do zádu. Klik dolů, čatvary, nádech přes obě špičky až na nárty, výdech přes obě špičky a půjdeme s nádechem do sedu, takže odkráčej mezi dlaně, překřiž nohy, váhu do rukou a sed. Dlaně vedle boku, nádech, vytáhni to za tenemenem, dandásána a výdech, nakula to čelo ke kolenům, paschimottanasana, potom pověš ukazováčky prostředníčky na palce nohou, zapoj tam opět pánevní dno, sedací kosti tlačíš do podlahy, k vnitřní hrany pad, potom vedeme dopředu, bedra nebo kříž, jakoby do zádu, ramena lehce ke stropu, lopatky lehce směr zadek, potom šíje ke stropu, brada ke stropu, jenom čelo klesá dolů, výdechy úplné, nádechy zkus dostat do beder fyzicky, nafukuj a pak hledej trošku místa v hrudníku. Výdech, nádech, rozbal to, pust ty nohy, rozbal a dlaně vedle boku, výdech. Dandásána, vyrostej ze sedacích kostí a výdech, pokrč pravou nohu. Pata jde do zadku téměř až vytoč to doprava. Nádech, otevři hrudník a výdech, točíme hlavu, čelist, jazyk, oči jdou doprava, pravá ruka nepodpírá, ale prsty na zemi a lehce pomáhá jakoby přitáhnout do rotace. Levá, když tam půjde zasadit rameno za koleno, dej ho tam a jinak stačí takto před loktím. Ruce vlídně pomáhají, ale hlavní práce je pánevní dno a břicho a dech přes bedra a potom až do toho pravého ramene to zkus natáhnout. Nezapomeňte levou nohu, ať úplně neodpadne, je natažená, koleno míří vzhůru přitom. S nádechem podívej se dopředu, výdech teprve uvolni pozici, protáhni nohu. Nádech pak vytáhni ze sedacích kostí a výdech, pánevní dno aktivní, vyhrb to patu zase levou, vraž až téměř do zadku. Táhni pupík doleva, otevři hrudník, nádech a výdech, podívej se doleva. Levá ruka vlídně přitahuje, pravá ruka zase za to pravé koleno, případně je rameno až za kolenem a zkusme tam hledat prostor pro dýchání. Takže výdechy přiměřené té pozici, takže nejsou úplné, vyhrocené, to by nás vracelo z pozice, ale důkladné, pak nádech do beder, zkus fyzicky udržet tu kontrolu nad tou břišní stěnou, což je náročné, protože máš rotovat tím břichem, do té pozice a nestratit v tom nádechu. A pak ještě hledejme ten prostor hrudníku až do toho levého ramene zpředu. Nádech srovnej hlavu, týl vytažený vzhůru a výdech protáhni nohu. Nádech, dandásána, pojďme vyrůst a výdech obratel po obratli, pojď do lehu na zádech, použij břicho, pokrč nohy v kolenou, buď chytni kotníky anebo přizvedni zadek, propleť prsty rukou pod zadkem a nádech, boky jdou nahoru, kostrč jako bychom vedli vzhůru, hlava se úplně volně válí na zemi, netlačí do podlahy, šije uvolněná, brada u krku, nádechy vedeš přes bedra do hrudníku dopředu, zkus jakoby tím nádechem tu hrudní kost dostávat až k bradě. Chodidla jsou rovnoběžně, klouby palců nohou zatlač do podlahy. Hyždě zkus netahat k sobě, samozřejmě jsou aktivní. Výdech, lopatky, bedra, zadek jde na zem, protáhni nohy. S nádechem pojďme hrudník zvednout, hlavu vyvráťme do záklonu, dlaně odlož na střísla stehna, lokty nám mohly pomoci, když jdem nahoru, v té pozici ryby můžou i dál lokty pomoci, anebo nemusí, hlavně ramena, aby mohla spadnout dolů, hlava je vyvrácená a čelist blídně u sebe a opět si hraj s dechem, nádech táhneš přes bedra, což nepůjde fyzicky se tam dostat, ale je tam ta kontrola blídna nad břišní stěnou a potom po hrudní kosti otáhni až jakoby nad její horní okraj. Tam to je místo, které nás zajímá prodýchat hrudní kost a nad jejím horním okrajem výdech. Pojďme potom dolů pomosi, lokty dolevu na zádech a už pojďme do sedu, přes kolíbku můžem. Skřížený set jakkoliv s ohledem na kolena klidně vypodlož zadek nějakou poskládanou dekou nebo něčím, kdyby kolena kyčle nedovolila. Teď si uvědom sedací kosti, vytáhni to za
temenem. Uvolni v pozici vše, co nepotřebuješ, obličej, ramena, ruce, stehna, nohy a zpomal dech. Zkus v duchu počítat nádech, výdech, aby byl zhruba na 5 dechů. Voď si ho přitom ten výdech od té úrovně klíčních kostí dolů až do pánevního dna. Nádech přitom zase od pánevního dna stoupá vzhůru a zkus prodýchat všechny ty části trupu tak, jak jsme zkoušeli v předchozích lekcích o dýchání. To znamená, do beder se dostaň, do horního břicha, do hrudní kosti, až jakoby pod klíční kosti, ale i do hrudních zad. Tam udělej tu tečku za tím nádechem takovou. A nebo nech ten hrudník roztahovat současně dopředu i do zádu. Tímto způsobem pak můžeš postupně dýchat i později, že ten trup s tím nádechem se jakoby rozšiřuje dopředu do zádu. Současně ospoda vzhůru nádech, výdech dolů. Tak a potom s výdechem pojďme dolů do předklonu. Čas na chvilku. Poděkování. S nádechem to rozbalme a rovnou přejdi do lehu na zádech a šavásány. Můžeš přitáhnout kolena k hrudníku, ať se uvolní bedra trošku. Pak, když odkládáš hlavu zase s bradou u krku, ať se uvolní šíje, nohy, potom polož chodidly na zem a suně po zemi, protáhně, ať nestratíš ta uvolněná bedra, špičky nech klesat do strany. Ještě můžeš lopatky odtáhnout, ale velmi jemně od sebe a ruce odlož mírně od těla, dlaněmi vytočené vzhůru, mírně pokrčené v loktech. Dech už plyne, úplně přirozený, uvolněný, oči nech zavřené. V duchu si řekni, provádím relaxaci s cílem zbydělou pozorností dosáhnout úplného uvolnění. A pak už pojď pozorností do prstů pravé nohy, uvědom si je, nech uvolnit. Uvědom si pravý kotník, lítko, stehno na pravé straně a hyždě na pravé straně. Přejdi pozorností do prstu levé nohy, uvědom si je a nech uvolnit. Uvědom si levý kotník, lítko, stehno a hyždě na levé straně. Přejdi pozornosti do prstů a dlaně pravé ruky nech uvolnit. Uvědom si pravé předloktí, paži, pravé rameno. Uvědom si prsty a dlaně levé ruky, levé zápěstí, předloktí, paži a levé rameno. Pojď pozorností do pánevního dna. Uvědom si bedra, hrudní záda, šíji, tyl hlavy. Přenes pozornost k břišní stěně, nech ji volně pohybovat s dechem. S nádechem se mírně zvedá, s výdechem klesá. Uvědom si hrudník, prsní svaly, přední stranu krku, čelist, ústa, jazyk, oči, oční víčka, čelo, temeno hlavy. Celý obličej je uvolněný, měkký. Celé tělo zůstává bez pohybu, uvolněné, ležet na zemi. Pokud máš chuť a čas, můžeš opět a opět procházet postupně celým tělem a hledat místa, kde zůstává napětí. Můžeš si pak představit, že z nádech tam přivádí energii, světlo, která to napětí rozpouští, a s výdechem i pak
Nech to napětí odejít nohama pryč nebo do země. Ale teď, pokud už chceš stát, začni rozhýbávat prsty nohou, prsty rukou. Hluboce se prodýchni. Můžeš se protáhnout. Ještě jednou pořádně prodýchnout. A pak už pokrč nohy v kolenou. Překul se na pravý bok. No, potom z toho pravého boku můžeš přejít rovnou vzhůru do sedu.